den. Jsme tady pro televizu Jojken a máme tu exkluzivní reportáž o tamhle vycvičený voják. Jdeme se podívat. Dobrý den, jste tady. Dobrý den. Dobrý den, tak vy už mě znáte. Vy jste se mnou dělali rozhovor. Ano, vy jste vlastně, jaká byla vaše jméno? No, moje plukovník, seržant, všechno dohromady, Jirka Forst. Pamatuju. Ano, vy jste se mnou dělali vlastně dvakrát. Já jsem mám přijde svýho kamaráda a syna, ten můj syn jmenuje se Tomáš, já jsem jako starý veterán, ale on je furt v armádě, a maličká armáda, ano, vidíte, pojďte se podívat zblízka. Vidíte to, ano, Siko je měl jméno vojenské, a on vám teďka něco poví o jejich těch misích v Afghánistáně, jo? Ano. Takže to je to dělo. Předám slovo vašemu synkovi. No. No, my stíhneme furt do těch, do cizinců, no. Ano, tak já bych chtěl říct, že můj syn, Tomáš Sajk, on jako není pro tyhle rozhovory do televize, on je fakt jenom všichni, aby přišel na ten boj, takže on v televizi většinou nevystupuje, já jako vystupuji s ním za něho. A teď by vám tady můj syn jak ukázal, je v poslední misi, já před poslední misi se měl, musel jít neškodnit jednu vietnamskou výtržnici v domě, tady někde poblíž toho Iráku. Ano. Takže máme tady velice impozantní dům a budu vám to tady převedeš. Já mu předám tu baderku, protože mu bude hodit. Tak, tak to máš si, běž na to. Doufám, že ti to dál takhle půjde v armádě, doufám, že ti někde nenastřelí, jo? Jsi dobrý, no a já volím to za ten kurát. Ano, tak zeptám se vás. Ano, a co? Víte, oni nás mají politický boje, proto rozhodně tam prostě přijdou, nebudete se hádat, prostě je to všechno, je to. Ano, tak teď bych sem dal slovo vašemu synovi, Fajcovi. No, to bych vědět. Ano, tak chtěl bych se zeptat, vy a Irák. No, je tam válka. Válka, válce, je to těžké. Ne, stop. Jsem v tanku. Ano. A dělo střelovalo. Vy to mám píčusové, vole. My to nenatočíme. Kurva. Ty čura.